Následující video není vhodné pro diváky mladší 15 let. Ale jestli ti to mamka dovolí, tak se klidně podívej! Tome! Čusák, hnusák, dámy a páni, dneska vás vítám u dalšího videa na mém kanále, vole, Peťan Games, a dneska si zahrajeme Akinator, což není tak úplně jakože hra, jako spíš taková webová aplikace, ale je tady pan Aladin, který nám uhodne všechny lidi, postavy, kokotiny, všechno uhodne. Tak já jsem zvědavý, sepsal jsem si tady pár postav a jsem zvědavý, jak to tady ten pan Rypák Aladinský, jakýsi vyfúklý kurva z Lampionu, uhodne. OK. Teď je na čase, aby jsem aktivoval můj anglický skill a jdeme na to! Otázka number one. Dneska, teďka, jako první budeme hádat Slendermana, což je docela lehké, takže si myslím, že to uhodne aj necvajn. Jdeme na to! Slenderman. Doopravdy neexistuje. Nosí boty? Ano, nosí boty. Celý oblek nosí, kurva, však došel z plesu ten kokot. Si bojuje. No to spíše ani ne. Spíše straší. Jestli je to muž? Něco takového? Ano, je to muž. Nežije v Americe, to asi. No, tak žije bar kde, nežije v Americe jenom. Jestli je z České republiky? Není z České republiky? Není to Evropan? Nemá černé vlasy? Nenosí čepicu! Nemá vůbec žádné vlasy a není ani tlustý. Jestli žije ve vodě, nežije ve vodě, je zlý, ano, je zlý. Je spojený se Slenderem, ano. Má víc jak dvě ruky, ano. Je to Slenderman, no. To jsme nečekali, pane Aladine. No to se napiju. To nebylo nic, dámy a paní, to bylo velice lehké, tohleto. Takže jdeme na novo. A teď budeme hádat Jina Kazamu. Kdo zná Tekena, Teken sérii Jin Kazama, jedna z postav, bojovnická. Takže jdeme na to. Není z České republiky, není doopravdický. Je to, ano, no ano, je to muž, teda muž, lidský původ. Je to muž, ano. Žije v Americe, nežije v Americe. Je ze videohry, ano, správně, nenosí meč, nemá meč, nepoužívá ani gany. Můžu ho ovládat. Je z Tekken série, pane Aladine, ano, správně. Nemá bílé vlasy, má černé vlasy, ano, nemá syna, umí létat. No, pokud je obyčejný džin, tak neumí létat, pokud je devil džin, tak umí létat, ale když je teda džin Kazama, takže neumí létat, takže ne. Je to Japonec, ano. Může se změnit v Diabla, ano, v Devil Jina, takže ano. Jsi oblečený v bílém. To má pokaždé jinačí hadry, ty kokote. Nevím. Nemá děcko. Pane, vy jste genius? Vy jste pan genius, pane Aladine? Připím na vaše zdraví. Máte za ušima. Nasrané. Opravdu zajímavá stránka, dámy a páni. V popisku máte odkaz, tak se na to mrkněte a zkuste si to sami, protože toto je fakt něco neskutečného. Jdeme dál. Přihořívá docela teďka už. Liker. Liker je postava z Resident Evil série, taková zrůda. Nechutná. Tak jsem zvědavý, jak se s tím pán Aladin vypořádá. Zatím se usmívat, ten kokot fůsatý, ale až mu tady nakladu ty dotazy, tak se moc usmívat nebudeš, ty kokote. Není z České republiky. Má human begging, ano, má human begging, kdo opravdu neexistuje. Není to, no muž, to může být muž a žena, ten mutant, takže může, ano, propably. Nemá vlasy černé, je z videohry, nebojuje s mečem, nemůžu ho ovládat, je zlý, ano, je zlý, nemá vlasy. Je, ano, je z hororové videohry, není spojená se Slenderem, ani s Amnéziou. Se střelnýma hrama, ano. Z Resident Evil. Character play in movie. Jakože prva byl film, až potom videohra, tak myslím, že ne. To ne. Prva byla videohra, až potom byly filmy. Jestli Claude Hess, co to je, si nosí oblečení? Nenosí oblečení, není to poslední boss.
není, no velký, to dám, že nevím. To může být velký aj malý, aj velký, aj malý. Podle toho, jak se ví to, to vyvine. Je to biological experiment, ano. Boots, to znamená boots, to nevím, to si musím přeložit, dámy a páni, to se velice omluvuju, protože můj anglický skill tady velice zaostává. Nenosí boty. A není to regenerátor. Špatně jste uhodli z Resident Evil 4. A dáme mu ještě jednu šanci, dámy a páni, protože já si nejsem jistý, jestli jsem na všechno odpověděl správně, takže dáme ještě jednu šanci. Možná toho Rickera uhodne. Není z České republiky, není opravdický, má lidské začátky. V Americe nevím, jestli nežije, není to muž, teda není to žena, je z videohry, nepoužívá zbraně, nemá čapicu, nemůžu ho ovládat, je zlý, je z hororové videohry, má ksicht, neříká go to sleep, to není tento, vole, co, nevím, jak se teďka jmenuje ten kokot, nemá vlasy, není tlustý, není z amnézie, nemá v jménu čísla, je spojený, ano, s týma to zestřílel s týma hrama, není to last boss, nepoužívá zbraně, je z Residenta Evil, je to biologický experiment, si nosí, nenosí lidské oblečení, nestojí na dvou nohách, stojí na čtyřech. Not bad, not bad, Mr. Aladdin, not bad, kurva, vy se to vyznáte do p***e. Na to se napijem. Jdeme dál. Já ti gratuluju, Aladine. A co tady máme dál? Teď tady máme Bohuša, Bohumil Stejskal. Kdo z vás nezná ten film Dědictví, tak sedíte, zrovna sedíte vysrat. Jdeme hledat Bohumila Stejskala. Je naše... postava reálná, není, je to filmová postava, takže není reálná. Je to muž, ano, je to muž. Má tmavé vlasy, má tmavé takové dárkové, nežije v Americe, nebo co to? Je to Evropan, je to Čech? Nežije v lese, to není nějaký kurva zálesák. Neposlouchá metal, to asi ne, ten tak dechovky možná. Si má magické schopnosti, to nemá. Scientist. To nevím, co znamená teďka. Scientist? No není to vědec ani náhodou, ani za kokot. Nepochází z knížky, je bohatý. Ano, má film, má svůj vlastní tuto. Není tlustý. Je líný. Bohumil Stejskal, no. Bohumil Stejskal. Koko a raďa, dámy a páni. Aladin ví všecko. Všecko uhodl. Jedeme dál. Dále tady mám Pantau. No, to jsou zvědaví, jak se s tím vypořádáte, pane Aladine. Z toho se vám orosí aj ta vaša lampa skurvená, ten váš lampion pojebaný. Pantau. Je to z Česka. Jestli je starší nad 50, to fakt nevím. Neexistuje. Beard, co znamená Beard. Má vousy, nemá vousy, nemá, nemá. Není to zvíře, není to z žádného duetu, je to muž? Má černé vlasy, no to nevím, to už bych takový šedivý dědek, takže dáme, že nevím. Scientist, já už jsem to zase zapomněl, co to znamená. Jo, vědec, není to vědec, není to Japonec. Military man, no nevím, co to znamená. Jestli pochází z knížky. Já nevím, jestli Pantau má knižní předlohu, ale myslím, že ne. Není z videohry, ano, je z TV seriálu, nemá dlouhé vlasy, není z kresleného, není to detektiv ani policajt, má magické schopnosti, je to Evropan. Orc, ano, orc, to nevím, co to znamená, dyhňu pédan ladínský, takže to nevím. Nosí čepicu, není zlý. Je to Pantau! Pantau je vyšitý, pane Aladin! Vy jste to zase uhád, kurva! Jak to děláte? Povězte mi své tajemství! Povězte mi své výrobní tajemství, protože to já se v tom nevyznám, jako jak to tak můžete uhádnout, kurva. No nevadí, jdeme dál!
Dále tady mám Rumburaka. Jsou zvědavě, jestli uhádneš Rumburaka, ty ksichte, jeden neoholený. Jdeme na to. Je z České republiky, je z České republiky. Není ženatý, není reálný, je to muž. Jo, je to pro děcka z TV, seriály pro děcka, ano. Nežije v lese. Není komické, z komického dua, má magické schopnosti. Nevím, co znamená ten orc. Je zlý. Černé vlasy, stojí na dvou nohách, je to Evropan. A Rumburak, no. Je tam Rumburak, dámy a paní, podívejte se na vlastní oči Rumburaka, uhodl ten kokot. Světoznámý, Aladin, všechno uhodne, kurva, i z České republice takové postavy. To já teda čubrním, já na to čubrním, jak hajzl. Ale teď tady máme opravdu velký ořech. Vlašský ořech, dalo by se říci, protože teďka budeme hledat Leontýnku z filmu Ať žijí duchové, kdo z vás zná, určitě to nejdo z vás zná, protože já jsem na ten vyrůstal za mlada. Leontýnka, vole, Ať žijí duchové. Takže jdeme na to. Teď jsem velice zvědav, pane Aladine, zatím se usmíváte, ale však vám ten úsměv přejde, kurva, až si nasadete do toho vašeho lampionu kurevského. Takže jdeme na to. Je z České republiky, není stará na 40 roků, není, vole, kvůli YouTube slavná, neexistuje doopravdy, není to zvíře, není to muž, je to holka, blondýna, ona byla taková blondýna, si myslím, teď si nemůžu vzpomenout, ale myslím, že ano. Jestli je zamilovaná do muže, no ne, tam zamilovaná do toho mladého kluka, ale to jestli se dá říct jako muž. Dalo byste říct, že ano. Neumí take food, to opravdu ne. Charakter work as karteka care, co to kurva znamená toto. Dám, že nevím, nechce si něco přeháňat. Nehraje v žádném Underhill nebo co. Ne, není její jméno v názvu filmu. Nežije v Americe, nechodí do školy, nemá děti, nebojuje. Nemá ani bratra, ani sestru. Princezna, ona je bílá paní, ona není princezna, takže si myslím, dám, že nevím radši. Z TV seriál to taky nebyl, takže to ne. Není z videohry, není od Volta Disneyho, není z knižní, nebo teďka si nevím, jestli měla Ať žijí duchové knižní předlohu. To dám, že nevím. Je to Evropan, nemá černé vlasy a není to Popelka. Posral jste se do gatí, pane, ale to nevadí, neuhodl jste, ještě mu dáme jednu šanci, dámy a páni. Protože já fakt nevím přesně teďka, jestli jsem na něco odpověděl dobře nebo špatně, ale myslím, že to Leontýnka tady nebude, tu neuhodne ani za ten kokot holý. Jdeme na to. Není stará nad 50, nebo vlastně ona je? Ona už má několik tisíc let, ona nestárne, ale... No ty vole. Tak to ještě trošku resetujem. Já se si teďka uvědomil, že vlastně ona je čarovná. Tady musím zadat jméno, kurva, jeďte do prdele, kurva. Ona totiž... Co je? Teď jsem si uvědomil, že Leontýnka je vlastně stará několik tisíc let. Protože ona je čarovná kouzelnice a ona nestárne tak rychle jako lidi. Takže jdeme na to znovu. Neexistuje. Nosí boty? Adult znamená co? Není to dospělý muž, ne. Ale není to ani chlapec, nebojuje, nežije v Americe, nechodí do školy. Ani není s Voltem Disneym, vole, v pohádkách, ale je z Evropy, je. Nemluví anglicky, je z České republiky, nemá sestru, ani černé vlasy, pane Aladine. A není to ani zvíře. Nemá dítě, vole, jak může mít dítě? No, vlasy má blonděte, je to asi, jo. Fiery, co znamená fiery? Nějaké fiery? Zapaluje nějaké ohně někde? Fireuje? Je to víla, no, dalo by se říct, že to je víla. Belong, co to je belong? Patří do animované pohádky, to nepatří, to je normálně filmové. TV seriál, to nebyl TV seriál, není doopravdická. Je to dítě, ano, není to z Belgie. Je to holka, nemá bratra, sestru, není to Francouz.
Co to je, kurva, co to, mě, co to tady vyblilo, vole, z Little Red Riding Hood? Pomýlil jste se, pane Akinátor, neuhodl to. Takže jsme nad ním zvítězili, dámy a páni, mám takový dojem, že Leontýnku tady prostě neuhodne. Pokud se někomu z vás povede, aby uhodl Leontýnku, protože já přesně teďka nevím, jestli jsem odpovídal správně nebo špatně. Nevím! Každopádně se s vámi loučím. Ještě si na trošku kořalečky. A loučím se s vámi. V popisku máte můj Facebook, trička, náramky. Co chcete, tak se podívejte, dejte lajčík, komentík, sdílejte a jděte do prdele. Čau!